Nikdy nepřestávej šlapat. Etapový závod s vyčerpávajícími stoupáními, napínavými sprinty a hlavně mnoho vzrušujících úspěchů a výjimečných členů týmu. Toto přirovnání k cyklistice, sportu, který mám nejraději, nejlépe vystihuje růst společnosti Mapei. Růst, který stále trvá díky pevným základům z minulosti a hodnotám, jejichž krása spočívá v tom, že jsou platné i v dnešní době. Podívám-li se zpátky do minulosti, vidím Mapei a potom znovu Mapei. Narodil jsem se pouze několik let po založení této společnosti. Její příběh se nevyhnutelně prolíná s mým životem i životem mé rodiny. A když si chci představit tvář, která je spojená s celou existencí společnosti, vybaví se mi pouze jedna jediná osoba, a sice můj otec Rodolfo, zakladatel společnosti. Muž, který měl dar kreativity a extrémní vnímavosti. Zdědil jsem po něm obrovskou lásku k cyklistice a opeře a přesvědčení, že neexistuje práce bez umění. Jako dítě jsem s ním chodíval z našeho domu na Via Imbriani v Miláně k prvnímu sídlu ředitelství společnosti na Via Cafiero. A během těch pár set metrů po boku svého otce jsem začal rozvíjet svůj sen stát se výzkumným chemikem. Cesta, která se přede mnou díky mému otci otevřela, byla jasná a založená na pevných zásadách. S nadšením a vůlí být nejlepší ve své práci jsem si tehdy uvědomil, že růst společnosti je možný pouze neustálou inovací výrobků. Díky intuici mého otce Rodolfa byla důležitým krokem první fáze internacionalizace prostřednictvím vývozu výrobků za hranice. Nejprve do Švýcarska a Francie a později do Ameriky. První zemí bylo Porto Rico. Rozhodujícím momentem procesu internacionalizace byly olympijské hry v Montrealu v roce 1976, kde byly ve velmi krátkém čase nalepeny atletické dráhy s použitím našich výrobků. Od té doby naše zkušenosti se sportovními arénami pokračují. Na olympijských hrách v Londýně v roce 2012 bude hrát Mapei znovu hlavní roli. V současné době máme největší podíl na trhu v Kanadě a tato země byla také výchozím místem pro vstup na trh v Severní Americe, kde byl v roce 1984 ve Phoenixu v Arizoně otevřen první výrobní závod, poté následoval v roce 1986 další v Chicagu ve státě Illinois. Na konci 70. let byl uveden do provozu výrobní závod Medilia na předměstí Milána. Bylo to velmi rušné období s mnoha hodinami přesčasů každého zaměstnance Mapei. Můj otec Rodolfo zemřel 1. listopadu 1984 ve věku 76 let. Byla to těžká doba. Po náhlé ztrátě svého otce jsem musel s pomocí a podporou své rodiny a všech manažerů a zaměstnanců osobně převzít řízení celé společnosti. Osvojil jsem si model, který zavedl můj otec, a pokračoval jsem v expanzi společnosti do Evropy budováním nových výrobních závodů ve Francii a Rakousku. Na počátku 90. let byla na řadě Asie a spuštění nového výrobního závodu v Singapuru. V roce 1994 proběhla akvizice Vinavil. S ohledem na rodinné tradice začaly v druhé polovině 90. let pracovat ve společnosti Mapei mé děti. Syn Marco vyrostl ve výzkumu a vývoji a pak převzal plnou zodpovědnost za všechny aktivity skupiny Mapei. Dcera Veronika má na starost globální vývoj, fúze, akvizice a rozjezd nových poboček. Kromě mých dětí se o růst Mapei starají také oddaní manažeři společnosti. Centrální tým 50 lidí tvoří nejtvrdší jádro. Tito lidé jsou v průběhu celého roku na cestách, odhodlaní kontrolovat zavádění operační filozofie mateřské společnosti na různých pobočkách. Pouze díky práci všech zaměstnanců Mapei může nyní celá korporace pokračovat ve své cestě k dosažení globálního vedení v chemických výrobcích pro stavebnictví. Život je jako jízda na kole. Abyste udrželi rovnováhu, musíte šlapat, řekl kdysi Albert Einstein, symbol gejzíru myšlenek. Ale já bych k tomu ještě rád doplnil, jste-li vůdcem týmu, nesmíte nikdy přestat šlapat.